Vítám vás u dalšího dílu našeho investičního podcastu Cesta Dentiera. A dneska bychom se chtěli s Danem, ahoj Dané, zdravím tě. Ahoj, dobrý den. Podívat na téma, který je vlastně téma, který čeká každého z nás jednoho dne a je to téma velmi citlivé. A to je přechod z té fáze akumulační do fáze rentierské a konkrétně s ním spojený odchod ze zaměstnání nebo z podnikání a vlastně ta změna toho životního stylu. Protože tohle je velmi citlivé téma pro naprostou většinu rentierů. Změna té pracovní pozice sebou nese spoustu, nebo odchod a ukončení té pracovní pozice sebou nese spoustu stresových faktorů, které je důležité brát v potaz a není to úplně automaticky, jako když lusknete prsty. Moje jméno je Jiří Cimpel a jsem privátní investiční poradce a wealth manager v Cimpel a Partneři, kde podnikatelským rodinám pomáháme s tvorbou rentierských portfolií a s následnou správou toho rentierského portfolia a čerpání renty. A se mnou je tady dneska náš analytik a společník Dan Majstorovič. Ahoj, Dané. Ahoj, Jirko. Dobrý den. Dane, pojďme se na to téma podívat a zkusme si říct, jak to třeba vidíš ty u tvých klientů, jak ten přechod vlastně prožívají, jak se na něm připravujou. Oba vídáme vlastně i ty debaty našich klientů třeba na rentierských klubech, které vlastně pravidelně pro naše klienty pořádáme a vždycky přijde někdo, kdo otevře to téma, jo, jak to udělat, abych vlastně přestal pracovat. Jo, mám se toho obávat, jak jste to řešil, někdo, kdo už jste přešel vlastně na té rentierské fáze a jak neudělat chybu třeba při tom procesu, která by mě pak stála nějaký, ne, nemyslím ani tak peníze, ale spíš nervy a emoce a úsilí. Tak jak to tvoji klienti třeba řeší a jaký máš ty s tím zážitek? Je to vždycky zajímavý pohled, protože je to klient od klienta. Já se potkávám i s řadou těch mladších klientů, kteří jsou ještě v té akumulační fázi, ale snaží se nějakým způsobem přemýšlet nad tím odchodem a přesně si kladou ty otázky, jak to udělat. A vidím klienty, kteří to mají už nějakým způsobem vymyšlen. Mají namyšleno to, že fajn, odejdu teďka z korporátu, budu se věnovat vinařině a je tam celkem takový jako hezký plán. Vlastně už se zatím vytváří nějaký projekt, kterýmu si budu věnovat, nějaká náplň té činnosti. To znamená, umí si představit odejít i relativně brzkým věku, mnohdy až jako před 50, že si budu plnit ten svůj cíl, nějakou radost, který nemají úplně čas se věnovat a rádi by se jí věnovali víc a vytváří si na to ten prostor. Pak tam mám i mladí lidi, podnikatele, který vlastně si zatím neumí představit, že by zastavili. Jedou v tom rozjetém vlaku a vlastně představa renty je taková jako líbivá, ale vlastně vidíte na nich tu dravost, tu snahu prostě jít po těch projektech, hledat ty nové příležitosti a vůbec tam vlastně úplně nepadá v úvahu to, že teďkonc by uvažovali nad tím, že by někdy zastavili. Dokonce mám pocit, že jim až tak nevadí představa renty jako toku, ale ten odchod z té práce, že, to, že přestanu jako dělat vlastně. Jo, je to tak, jak říkáš. Ale zároveň potom vidím i ten posun v tom věku, když se podívám na klienty, kteří už dostali tu firmu do nějaké zralosti a přemýšlejí, jak z ní teda vystoupit, že už vlastně si odsloužili to, co chtěli, už si chtějí spíš jako užívat, zvolnit, tak tam třeba vidím krásný příklad, kdy se předává firma, jako řekněme, velký obchod na syna a dlouho se přemýšlel nad tím, jestli se to prodá, zlikviduje, nebylo tam plně jasný, jak to dopadne a došlo se do fáze, že ten syn o to projevil nějakým způsobem zájem, chtěl by to nějak dál rozvíjet a dochází k tomu transferu tady té rodinné firmy, toho rodinného podnikání na toho syna s tím, že to přejde plně na toho syna, nebude to součást generování příjmu jako rodinné firmy a dividendní do toho příjmu toho otce zakladatele, on se reálně té firmy vzdá, ale má pokračovatele a bude přinášet ty plody tomu pokračovateli v podobě toho syna. Tady to je možná zajímavá otázka, když často vlastně v tom našem životě se s tou naší profesí hodně jako identifikujeme. Často jako slyšíš, lidi řeknou, já jsem doktor. Jo, já jsem inženýr, já jsem ředitel, já jsem majitel. Jo, není to, já dělám práci doktora, já dělám práci inženýra, dělám práci ředitele, ale já jsem, identifikujeme se s tou pozicí. A samozřejmě ten odchod z té pozice, to takovýto pomyslný odevzdání klíčů, telefonu a klíčů od auta, tak pro spoustu lidí je vlastně určitou ztrátou části vlastní identity, protože najednou vlastně a ten okamžik reálně nastane, najednou prostě mi přestanou zvonit telefony, najednou přestanu mít ty dvě asistentky, které se o mě starají, najednou mě možná přestanu zvát na některé akce, na které jsem do té doby jako chodil úplně automaticky a musel jsem je odmítat a tak dál. A musím vlastně tu vlastní identitu hledat jako jinde, že? Hledat ji sám v sobě, hledat ji vlastně ve vlastní realizaci a ve vlastním nějakým nitru, protože už možná teda jenom jsem tím bývalým ředitelem, že jo? Bývalým majitelem. A to už není prostě tak atraktivní pro třeba právě ty pozvánky na různé reprezentativní akce a tak dále. Tak jak třeba tady vnímáš, třeba jestli s tím ten klient nebo tvoji klienti, že si s touhle ztrátou této jako identity, jak se s tím vypořádávají? A kdy s tím třeba mají problém a kdy ne? Já jsem třeba, vidím to tady u toho posledního příkladu, co jsem říkal, jak přechází ta firma na toho syna, tak tam vidím, že krom toho, že je potřeba upozadit to ego toho, že já už nejsem ten v tom vedení, to si myslím, že může být občas komplikací, byť tady se toho zhostili pánové jako velmi dobře, no, tak ta náplň tam vychází z toho, že pořád tam zůstává nějaká část majetku, o kterou se ten člověk stará, chce si to zachovat, to je nějaká nemovitost, zároveň on se zhošťuje té role toho, že úplně z toho nevypadává, ale stává se takovým, řekněme, konzultantem tomu svýmu synovi, tak aby tam nějakou účast pořád měl, takže to je třeba jako reálný příklad, který vidím. Ale už to není to vytížení na plný úvazek, už to není to, že tam jsem od rána do večera v té firmě, ale už prostě jednou za čas podle toho, jak je potřeba, tak dávám třeba nějakou radu, předávám nějakou zkušenost, jsem součástí něčeho. A zároveň tam je samozřejmě koníček cestování, takže vyplňuje se prostor cestování vnoučatama a věnováním se tady tomu zvolnění a jiným částem. Zároveň mně se hrozně líbilo, mám klienta doktora a on právě říká, já velmi často vídám u těch svých pacientů, když to jsou ředitelé společnosti a tak podobně, že když odejdou, tak začnou chátrat. A oni chátrají, protože nemají kolem sebe to zapojení. Oni prostě vypadli z té své denní rutiny a když nemají tu sociální skupinu kolem, tu aktivitu nějakou, nevyplní ten prázdný prostor nějakou aktivitou, tak říkal po zdravotní stránce, že vyloženě trpí. A on tak jako říkal, a to je třeba důvod, proč já se snažím nad tím přemýšlet a vytvářím si nějakou sociální skupinu, která odpovídá nějakému mému věku. Je to nějaká záliba, které já se chci věnovat potom, až nebudu třeba ordinovat tak často, nebo nebudu moc ordinovat a budu se tomu věnovat, abych tady tu aktivitu měl. Takže to bych jako vzkázal určitě jako poselství přemýšlet nad tímhle způsobem, vytvářet si, přemýšlet nad tím, jak třeba ten čas naplním, co tam vidím, vytvářet si třeba i nějaký tu svoji sociální okolí, který mi třeba do určité míry může nahradit tu moji pracovní sociální bublinu, to, v čem se pohybuju, že mi nezvoní ty telefony a tak podobně, tak nemusím zvonit telefony tak často, ale můžu mi zvonit třeba z jiné sociální skupiny, kterou se obklupuju, vytvářím si ji už třeba předem, přemýšlím nad tím. A to možná může říct ty, že to hodně řeší v rámci těch rodinných ústav, máš tam vždycky u toho stolu napříč těma generacema, že? Ty rodiče, ty děti, jak to vidíš ty v té praxe, když se baví napříč tou generací u toho stolu? No, myslím si, že důležité to, co říkáš, vlastně jako vytvářet si tu sociální jako skupinu novou. Já jsem na tohleto téma nedávno udělal jako anketu na mých sociálních sítích, na Twitteru a na LinkedInu a ptal jsem se tam právě na otázku, kterou jsem dostal od jednoho mýho klienta teď z poslední doby, který v rámci dědictví získal vlastně majetek přesahující 100 milionů korun. A protože mu bylo kousek přes 50 let, tak vlastně mi položil otázku, říkal, co bych řekl na to, kdyby přestal pracovat? A já jsem se ptal, no a proč se mě na to ptáte? A on říká, no protože vlastně tím, jako já jsem ztratil nějakou jako motivaci toho vlastně v té firmě, kde jsem byl dál působit, protože prostě patřila Tchánovi, ten zemřel, firma se prodala a já už vlastně teď jsem tam jenom klasický zaměstnanec a vlastně mi to bere nějakou životní sílu, energii, kterou bych chtěl věnovat vlastně jiným věcem, rodině, budování nějaký menší firmy, kterou manželka třeba vytváří a tak dál. Ale vlastně nevím, jestli to není, on jako do budoucí to říká, jestli to není blbý, jako že bych přestal chodit do práce. A tak jsem na to položil otázku, jak by se na to dívali ostatní, co by mu vlastně poradili. A ty odpovědi vlastně, dala jsem tam, že přestat pracovat, nebo dál pracovat, nebo si snížit úvazek, nebo něco jiného. A asi 90%, nebo 80 až 90% na síti se shodlo na tom snížení toho úvazku, anebo na tom, aby přestal pracovat. A já si myslím, že tady není až tak zásadní, jakou variantu zvolí, ale že je vlastně zajímavý, že nás ta společnost vlastně vede k tomu, že pracovat prostě je jako správný, pracovat musíme a jako být v 50 letech prostě teď tím v úvozovkách, tím důchodcem teda, jo, tím rentiérem, který už do té práci nechodí, takže vlastně není normální. Ale to přece vlastně jako vůbec není pravda, nedá se to jako říct tímhletím jako nějakým jako objektivním shrnutím, protože naopak jsme se bavili teda o tom, já jsem se ho ptal, jako co on by teda chtěl. A on říkal, no já bych chtěl jako přestat pracovat, mě už to vlastně nenaplňuje a nebaví. A říkám, no a co vám v tom teda brání? A on říkal, no jako technicky mě v tom nebrání nic, jenom mám vlastně obavu, a to byla ta důležitá věc, já mám obavu, co na to řekne to moje okolí. Jo, co na to řeknou lidi, že bych jako v těch 50 přestal chodit do práce. A tohle mi přijde zajímavý, že vlastně jako bereme víc ohled na ostatní, než vlastně sám na sebe, protože to nebyla otázka, co by na to řekla moje manželka, moje děti, ale co by na to řekli vlastně ostatní. A tak bych jako první vždycky vzal tu odpověď sám v sobě, co já sám potřebuju, co já sám chci. Samozřejmě potřeba si technicky ujasnit a finančně ujasnit, jestli si to můžu dovolit. A pokud si to můžu dovolit a pokud i je to to, co si přeju, no tak pak přece je to o tom v tom životě naplňovat ty svoje přání a cíle. A my jsme se pak samozřejmě bavili o tom, že on může bez problémů vlastně v té práci skončit a nemusí všem kolem říkat, já jsem skončil v práci, už tam nechodím. Jo? Jako není nic jednodušší, než říct, já jsem skončil v práci, protože se věnuju třeba správě našeho rodinného majetku, protože s manželkou děláme nějakou firmu, nikdo už nevidí do toho, co reálně uvnitř děláte a může to být velmi jednoduchá berlička, kterou můžete použít, a kterou nestratíte určitou jako relevanci k tomu okruhu vašich blízkých a známých, který prostě do té práce těch 8 hodin chodit musí a možná tam budou muset chodit až do toho důchodu, protože prostě nepodnikali nebo prostě nedědili a tak dál, jako žijou normální život a prostě budou žít potom ten život toho běžného důchodce, tak nemusíte tyhle lidi ztratit nebo ztratit se jim úplně z jejich jako reality, stačí k tomu nějaká jednoduchá berlička. Je to podobný, jako když přemýšlíte nad tím, jak objektivně užívat a využívat potenciál vašeho majetku, který třeba můžou být stovky milionů korun, ale vaši přátelé jsou z doby, kdy jste neměli nic, jo, nebo jste měli tisíce korun nebo 10 000 korun a vy o ně nechcete přijít, no tak můžete prostě ten majetek užívat a můžete cestovat a tak dál, ale nemusíte prostě dělat to, že po každý svoji luxusní dovolený uděláte promítání fotek, kdy budete svým známým, který byli nejdál v Chorvatsku, ukazovat fotky, jestli byli letos po čtvrtý na Maledivách, že opravdu ten hotel za 500 000, teda jako teď to bylo trošku jako horší, jo, a že jste tam letěli první třídu a podobně. Vaše téma může zůstat, že jste byli na dovolený u moře. Jo, a můžete se zajímat spíš o jejich dovolenou, o jejich životy. A myslím si, že se dá vlastně užívat ten potenciál toho majetku a dá se užívat i tak, aniž bych vlastně zničil a zdestruoval to, co jsem si třeba na těch stazích, na té sociální bublině celý život budoval. Důležitý bych taky řekl k tomu, co si vlastně říkal ty k tomu přechodu a tomu, co říkal třeba ten doktor, který se zmiňoval, tak je ta příprava. Jo, je to velká životní změna. Není to úplně mávnutí jako proutkem, kde se člověk prostě najednou prostě přes ten chodí do práce a nebudu s tím muset nic řešit. Někteří lidi to tak mají, ale čím mladší jste pro tuhle transakci, a tam musím říct, že třeba máme klienty, kteří tohle realizují ve 45 letech, jo? Že to určitě neznamená, že je tam 50 let nebo 60 let nějaký horizont, do kterého byste měli pracovat. To skutečně subjektivní záležitost, jak se na to kdo dívá. Tak je potřeba si říct trošičku nějaký jako plán, teda, jo? Co teda bude, až přestanu pracovat. Přesně, s kým budu trávit ten čas. Jo, bude to tak, že přestanu chodit do práce a najednou teda do 3-4 hodin, než skončí v práci moji kamarádi, nebudu mít co dělat, nebo nebudu mít s kým to dělat, anebo si dokážu vytvořit nějakou sociální bublinu lidí, kteří to mají podobně jako já a můžeme trávit ten čas spolu v této době. Nebo moje manželka, partnerka vlastně dokáže odejít spolu se mnou, budeme ten čas trávit vlastně společně třeba. A nebo ten čas si vyplním svýma aktivitama, protože jsem introvert a nepotřebuju mít prostě kolem sebe neustále lidi a budu chtít trávit nějaký čas třeba na kole, na golfu, jo, nebo jakoukoliv jinou, to nenapadá, ale naši klienti jsou hodně sportovně založení, hodně cyklisti, některý golfisti, tak vlastně to je krásná aktivita, která jako vyplní klidně velkou část toho dne. Není tak narváno, že jo, jako prostor i na těch sportovních aktivitách se prostě vyžít. Zároveň taky třeba v západním světě, ve Spojených státech je zcela běžný to, že se lidi věnují vlastně nějaký dobrovolnické činnosti a já teda tohle velmi silně pociťuju i třeba u našich klientů, který třeba se pak věnují tomu, že buď třeba pomáhají těm partnerům, kterým třeba prodali firmy, nebo pokud jsou to děti, tak pomáhají těm dětem v rámci nějaký konzultační činnosti, občas prostě do firmy třeba zajdou ještě, anebo třeba jedna z mých klientek mi tekon nadšeně líčila, že se věnuje kanisterapii a chodí se svým psem vlastně do nemocnic a dělá si s ním ten kurz a je to prostě pro ní takový jako zajímavý téma. Nebo samozřejmě můžete nějakou část toho času věnovat do nějaký třeba správy vašeho majetku, můžete mít třeba, pokud máte nemovitosti a tak dále, můžete se vlastně o ně starat, pečovat. Prostě je dobrý přemýšlet nad tím, jak ten můj program bude vypadat. Tím určitě předejdete takovým tomu pocitu, aby ze mě nebyl ten důchodce v těch papučích, co sedí za oknem a kouká, co soused zrovna zase dělá, kde byl a píše to druhému sousedovi teda, jo, a vyměňují si po zprávách SMS. A pokud vás to baví, jak to není nic špatného. Myslím si, že je dobrý ten program si trošičku připravit. Už jenom proto, abyste si na sebe neušili nějaký bič, který vám v tu chvíli pak tak jako se otevře. Protože já pak někdy vídám situace, kdy dojde k tomu přechodu, ten člověk třeba prodá svoji firmu, uvolní si ruce, spokojeně vlastně tráví ten čas. Ale samozřejmě typicky, pokud ten váš přechod je spojený s nějakou větší transakcí, která nebejvá vždycky snadná utajit, to znamená, že jste prodali firmu, se prostě objeví justici a samozřejmě zase na vás pak v tu chvíli jako lepí spousta prodejců různých řešení a přichází spousta lidí, kteří by rádi ty vaše peníze z nějaké části dostali. Tak krom toho je, že je dobrý mít ty peníze vlastně utracený dřív, než přijdou, teď jako pomyslně za to, respektive ne utracený, ale třeba rozinvestovaný, vědět, kam ty peníze půjdou, rovnou rozeslat, tím se zbavit toho stresu, že se budete rozhodovat potom, co vám bude ležet na účtě pod tlakem, jo, co s nima mám správně dělat. Tak zároveň se vyvarujete vlastně riziku toho, že naskočíte do něčeho, co vás pak bude akorát štvát. Typickým příkladem jsou právě nemovitosti. Zase použiju případ jedné z našich klientek, která si po prodeji vlastně koupila v zahraničí nemovitosti, který pronajímá, a teď teda po asi 3 nebo 4 letech vlastně se zpátky v tom cyklu vrací k tomu, že teda je prodává, protože i když jsou to krásné nemovitosti, když ona je velmi jako pečlivá, zodpovědná, ty lidi mají rádi, když tam jsou, všechno to funguje vlastně v tomto směru velmi dobře, tak to znamená práci. Musíte tam být, musíte tomu nějakou pozornost věnovat. V tom zahraničí ne vždycky, když tam máte nějaký personál, tak ten personál je spolehlivý, funguje a tak dál. A i když je to na krásné lokalitě, kam člověk rád jezdí na dovolenou a tak dál, tak ta lokalita se vám snadno zprotiví, když tam místo na dovolenou jezdíte do práce, a když ta práce, speciálně u těch nemovitostí, prostě někdy je taková, že vám prostě nepřijde ta uklízečka a vy tam pak prostě musíte někde šudovat s hadrem nebo prostě převlíkat postele a tak dál. Tak vlastně pokud je to váš sen a je to to, co si chcete naplnit, tak je to úplně v pořádku, ale pokud je to jenom něco, co může zaplnit váš čas a dát vám nějakou agendu, tak je to obrovská chyba, protože pak se snadno z té jedné pasti chytnete akorát do pasti druhý. Takže co bychom k tomu, Dané, jak bychom to shrnuli? Řekli bychom: nechytit se do pasti. Nechytit se do pasti, to znamená udělat si nějakou přípravu a říct si, co budu dělat. To si myslím, že je velmi důležitý. Mluvil jsi o tom vytvářet nějakou sociální bublinu, nebejt na to připravený, sám. Přemýšlet nad tím je do budoucna, to znamená zvažovat, jak ta sociální bublina může vypadat v budoucnu, protože nemusí být nutně jenom obklopená tou stávající pracovní bublinou, podnikatelskou bublinou, ale jak bude vypadat právě po tom, co odejdu. A je dobrý si říct, že sociální bublinou klidně může být vaše manželka. No, to nemusí být jenom, že si najdu přátelé, teda, kteří už jsou v důchodu. V těch 45 teda budu docházet do domova důchodců. Já přeháním, jo, ale jo, že to skutečně může být manželka, kterou prostě jako získáte pro tu myšlenku toho, že přestanete pracovat oba dva a budete prostě se věnovat jiným aktivitám. Můžete uvažovat o nějakých bohulibých činnostech, o nějaké dobročinnosti a tak dále. Budete mít čas na to, můžete využít svoje zkušenosti a můžete si ten čas velmi dobře řídit. A je to věc, která je rozhodně velmi jako emočně vděčná. To jako vidím, že kdo má motivaci a snahu se těm věcem věnovat, tak to přináší jako velmi jako silný osobní naplnění a nějakou vnitřní míroky jako satisfakce. No a měl jsem poslední bod a ten jsem zapomněl. Tak v tom případě se ho necháme do nějakého příštího podcastu. To je všechno od nás dneska. Doufám, že to bylo pro vás zajímavý. Napište nám, jak třeba se vydíváte na svůj plán rentierství. Můžete to udělat třeba do komentáře pod video, nebo můžete nám napsat do maila. No a teď vám děkujeme za pozornost a budeme se těšit s Danem zase na nějaký další společný díl. Díky a někdy na viděnou nebo naslyšenou. Na viděnou nebo naslyšenou.